Umělci musí zaplatit daň z programu COVID Kultura. A to i přesto, že ministerstvo kultury ujišťovalo, že se na ně daň nevztahuje. To ale odmítá ministryně financí Alena Schillerová, podle které má povinnost platit daň příjemce každé dotace, nejen covidové. Lukáš je choreograf na volné noze. Patří mezi umělce, kteří získali dotaci 60 000 korun v rámci programu COVID Kultura. Tu dotaci jsme přijímali na základě toho, že jsme věděli od ministerstva kultury, že ji danit nebudeme. Co se týká danění, tak je to jednoduché. COVID Kultura je formou dotace a dotace se nedaní. Ministryně financí má ale opačný názor. Ty dotace vstupují vždycky do základu daně. Protože představte si situaci, že bychom je osvobodili. Že bychom všechny dotace komukoliv osvobodili. To přece není možné. Ministryně Schillerová je přesvědčená, že při využití všech slev umělci nebudou mít co doplácet. Lukášovi ale daňový poradce spočítal, že daně mu začnou naskakovat při příjmu necelých 14 000 korun měsíčně. Teď se mu ještě zvednou o daň z dotace COVID Kultura. Ve chvíli, kdy každý se snaží z měsíce na měsíc nějak přežít. Plány jsou tu krátkodobé. Samozřejmě se snažíme všichni nějakým způsobem vyžít. Připravujeme se na to, že to je definitivní výsledek. Omlouvám se za to, je to spíš pro nás poučení, že tyhle věci, které se týkaly daní, prostě nechat financím a jiným, kterým to přísluší. Nerozumím tomu, proč ministerstva, když vypisují nějakou výzvu, nějaký program, proč se nespojí a neřeknou si to hnedka na začátku. Spolek Kulturní sféra napsal otevřený dopis vládě, ve kterém navrhuje, aby dotace COVID Kultura byla osvobozena od daně z příjmů. Karel Rychlý, CNN Prima News.